Olomoucké divadlo Trantárie zahájilo jubilejní 20. sezónu. Uvede v ní 4 inscenace pro dospělé a jednu pohádku. Počítá i s tradičními akcemi, jakými jsou uvedení nejnovějších inscenací v pražském Švandově divadle nebo uspořádání dalšího ročníku divadelního festivalu Olomoucké nejen Shakespeareovské léto. Celá sezóna divadla se ponese ve slavnostním duchu. Obnovena bude i jedna z nejlépe hodnocených inscenací, kterou je drama Na větrné hůrce.